Ahoj všichni, já jsem od dnešního videa, prosím, neřešte, jak vypadám. Já jsem v módu na přežití, neboť jsem teďka 3 dny v kuse měla teploty a bylo to docela naprd, musím říct, mám rýmu, což je úplně šílený, protože bylo 1., 2. a 3. září a já prostě rýmu, chápete? No, každopádně, dnešní video je trošku jiné než normálně dneska, úplně se mega těším na tenhle koncept, protože já mám jeden speciální projekt, který mám v hlavě. Ale než ho začnu realizovat, což je otázka minimálně měsíce, ne-li víc, tak teďka chci dodělat svůj bazárek, neboť doufám, že většina z vás ví, že vlastně po celou dobu, co tady jsem na YouTube, tak teďka 2-3 roky, tak běží můj bazárek, kde si všichni diváci můžete koupit, buď to věci, které jsem třeba otevírala ve videu, nějaký hračky, surprise, takovýhle věci, nebo moje oblečení, které já tady vytahuju přímo z mojí skříně, které už nenosím, nebo prostě si říkám, ty půjdeš pryč, abych měla místo na něco jiného. Třeba, jo, což jsem udělala v tuhle chvíli, jak můžete tady vidět, vytáhla jsem tuhle tu obrovskou hromadu věcí přímo teďka ze svojí skříně, udělala jsem tam trochu místa, i když to tak nevypadá, protože furt je přeplněná. Já nechápu, jak se to děje, ale moje skříň neustále přeplněná. Každopádně ty věci musí pryč, takže pokud z vás někdo budete chtít si za pár korun některé z mých věcí koupit, tak dole v popisku videa budete mít odkaz na bazárek, což je vlastně pointa celého dnešního videa. My teďka půjdeme ty věci na ten bazárek nafotit. Pak vám ukážu, jak ty věci na ten bazárek dávám a zároveň teda vám ukážu, jak jste objednávky balí, protože momentálně mám 2 objednávky, čekala jsem, až kliknete na tohle video se zabalením, takže pro koho jsou to zase objednávky, tak vlastně to je super, protože vidíte, jak se balí přímo tady na videu. Tak jo, to je teďka ode mě už okecávání všechno a já mám takový pocit, že se mi probudila kočička, podíváme se. Aha, tady můžeme vidět pacičky. Ahoj, Maxíčku. Ahoj, Macíčku. Budeš tady ještě pinkát? Maxíček tady bude ještě spinkát. Tak jo. Tak ho to necháme a jdeme balit. Vlastně teda úplně prvně, než ještě začneme balit, tak já musím tady tuhle velkou hromadu těch nových věcí na bazar přehodit vedle do pokoje, neboť tam se všechno tohle co děje. Tak jo, prosím vás, stejně tak, jako jsme neřešili, jak vypadám, tak prosím neřešte, jak vypadají moje pokoje, protože teď v tuto chvíli ten pokoj je v takovém jako stěhovacím stádiu. On v tomhle stěhovacím stádiu je už tak 2-3 měsíce, ale ono je těžký totiž dát dokupy sociální život, normální život. A 2 pokoje, věřte mi, je to úplně na prd. A zároveň taky život s ADHD, což vím teďka úplně nově, ale žila jsem s tím celou dobu a furt jsem si říkala, že je něco špatně a už víme, co je špatně. Tadyhle je moje druhá kočička, Myška. Myška! Myška! Myška si našla jediný polštářek, který tady je a lehla si na ně. Jak je šikovná. No, tadyhle jsem si nafoukla takovouhle kytaru, to je balonek. Já jsem testovala výzdobu na svoji narozeninovou oslavu a tahle kytara mi přišla moc jako, že neladila do toho tématu, do kterého jdu, tak jsem si řekla, že si ji nafouknu a budu ji mít tady takhle třeba jako kulisu do videa nebo něco. Uvidíme, jak dlouho to vydrží, podle mě tak týden, no ale i tak je cool, že? Je cool! A pokud by se vám chtělo brečet, tak tady jsou všechny věci, které mám momentálně na svém e-shopu na bazárku, kromě té panenky. Ta je moje, ale ta je tam vzadu, protože teďka momentálně v tohle chvíli nemá kam jít, takže hlídá všechny věci, takže spousta, hodně tmy, ale spousta věcí, oblečení a tohle jsem velký Mickey. Kdybyste někdo chtěl velkého Mickeyho, tak čeká na svého majitele už docela dlouhou dobu, takže pokud byste chtěli někdo takovýhleho obřího mega plyšáka, tak docela teďka hodně levně tam je, protože chudák hledá domov a potřebujeme, aby ho našel, takže jsem ho dala docela levně. OK, takže první step, dát věc na ramínko. Tak. Někdy fotím i zezadu, ale ve většině případech ne. Každopádně v tomhle případě zřejmě jo, protože tady je potisk i zezadu. Tohle světlo si dám takhle blíž. Tohle vezmu teda ještě i zezadu. Byl vidět hezky ten potisk i vzadu. Nice. To by byla věc číslo 1.
Tuhle mikinu například jsem úplně celou ručně vyšívala já, takže celý tohle jsem vyšívala já, celý tohle jsem vyšívala já a celý tohle. Takže tahle mikina je mně srdce blízká, ale bohužel zabírá moc místa. Třeba se najde někdo, kdo ji bude milovat úplně stejně. A tuhle mikču jsme měli s holkama na koncertě Tiny v Madridu. Takže všechny tyhle věci mají svůj příběh. Tuhle zase jsem měla v New Yorku, když jsem jela na JoJo koncert v roce 2022. Pamatujete si tohle trička? To jsme spolu vyráběli ve videu Batikuju s Monster High nebo tak něco. Tak já mám všechno nafosený. Trvalo to větší chvíli, než jsem myslela, protože toho bylo opravdu dost, takže jsem tam měla nějaké věci z minula. A já si tady teďka teda přichystám svůj web, protože potřebuju si prvně, víte co? Ne. Prvně si všechny tyhle fotky, které můžete vidět, všechny je dám vybrat a až semka. Je to celkem 55 fotek. Všechny tyhle věci si teďka pošlu do svého počítače. Mně se teprve připravují fotky, takže já si mezi tím píšu článek na web. Nyní je bazarkový shop plný nových věcí. A mám fotky, přijmout, stáhnout. Já si tady na webu, tohleto vám ještě nechci ukázat, neboť to jsou takový hodně jako soukromí záležitosti, protože je tam vidět spousta jako věcí dovnitř do toho shopu. Každopádně, co jsem říkala, je, že si ty fotky nahraju do toho webu. Mám tam takový systém, kam si můžu nahrát fotky, takže hned to tam udělám. A pak už jenom, až budu zadávat jednotlivý produkt, tak ty fotky už tam budou jakoby nahraný, takže o to se to zrychlí, protože nebudu hledat fotku, nahrávat fotku, ale budou tam úplně všechny nahraný najednou. Do tohohle už byste možná mohli vidět, tak já vám to ukážu. Dáme si tady nahrát všechny fotky, které jsme dneska. Všechny tyhle ty fotky tam půjdou. A já je tam chci nahrát najednou, takže jsem to takhle zvětšila. Tak. A je to tam. 55. Super, krása. Takže já se tady vrátím sem. Budu věcí a proto chvíli. Já se teďka podívám do mého kalendáře. Tak jo. Ještě si tohle co trošičku upravím. Nyní je bazarkový shop plný nových věcí a pro tuto chvíli je to naposledy, co přidávám a zároveň se na ně můžete nakoupit. Mám v hlavě představu o novém projektu, který bude vyžadovat prázdný shop. Takže pokud máte zájem o nějakou věc, máte čas do 5.10. Poté všechny věci zmizí. Tak, tak, tak. Já jsem po krátké pauze zpátky, byla jsem si vyřešit e-maily, protože mě v druhé polovině září čeká jedna absolutně úžasná akce, spolupráce a jestli to vyjde, tak to bude něco naprosto neskutečného a těším se, až to s vámi budu moc sdílet. Ale jak jsem říkala, jdeme si ukázat, jak se nastavuje produkt. Takže jako první tady můžete vidět název produktu, to já dávám až jako druhý bod. První co, si sjedu tady dolů a dám si nastavit obrázek produktu. A vyberu si tady prostě jeden z těch obrázků, co jsem si tam nahrála. Ve vaší nepřítomnosti jsem tam dala už JoJo mikiny, tyhle, takže další, co mě tady zbývá, je tohle tričko. Většinou jdu právě takhle postupně, že to přidávám, abych na nic nezapomněla. Takže dám si tam tohleto tričko. Tak, teď si tak nějak jako podívám na to, co to je. Zjistím si velikost té věci a napíšu to do názvu, takže napíšeme triko s hady třeba a velikost je to, právě jsem to byla zčeknout, takže velikost je to M, dám tam nějakou cenu, tohle vidím tak na 30 korun, asi ne úplně víc, nevím, je to prostě tričko. Sklad mám pouze jeden kus, doprava bazárek a to je vlastně úplně všechno, tadyhle nastavím, že to jde do Lejsta shopu a dám tam publikovat. To vy tady vlastně nevidíte. Tady je malé tlačítko publikovat. Takhle posunuji, to vidíte. Banum. A je to tam. Tak a teď vám ukážu, jak ten produkt potom jako hotový vypadá.
Tak, je to tam, tadyhle si dám zobrazit produkt, teď mi to ukáže přesně, jak to vypadá na tom e-shopu, vidíte, že prostě bez DPH, jakož já jsem plátce DPH, je to za 24,80 Kč, takže mě z toho trička pak jde 24 Kč, což pak musím zdanit a tak dále, ale prostě celkově potom třeba 15 Kč z toho trička mám. Takže takhle funguje biznis, když jste OSVČ, no každopádně aspoň ty věci mají druhé využití, což je důležitý, a za druhý aspoň se toho já zbavím, protože víte, jaký to je mít prostě třeba 3 plný IKEA tašky oblečení doma, takže a úplně vyhazovat se mi to nechce, protože ty kousky jsou skoro nový. Tady můžete vidět nějaký další produkty, které tam jsou. Každopádně já vám ukážu, jak se na ten web dostanete. Tak, normálně do vašeho vyhledávače si napíšete leaofc.cz, úplně takhle jednoduše, padum, a jste tam, jste na mém webu, já vás oddálím, ať to vidíte hezky. Tak, jste na mém webu a kde najdete bazárek, je přímo tady v Leista Shop. Také si na to kliknete a můžete si scrollovat ve věcech, vidíte, že je tam 6 stránek, můžete si scrollovat třeba od nejnovějšího a tím pádem uvidíte, co jsem tam přidal teďka naposledy, což je tričko z Hady, nebo tyhle ty mikiny, takže tak, mám tam teďka spoustu figurek a všech nových věcí, které jsem skladovala, jsou v perfektní kondici, takže kdo máte rád Jojo figurky nebo nějaký další věci, tak jsou tam. Tak a jsme u poslední části videa a pokud jste vydrželi až sem, tak pro vás speciálně, pro všechny diváky, kteří se dívají na tohle video, mám slevový kód na můj bazárek a to je LeaYouTube10, je to 10% sleva na celý nákup, kterýkoliv nákup od 50 korun až po třeba 500 korun, nebo co si tam chcete pořídit, kolik si tam chcete pořídit, je už jenom na vás, ale je to sleva 10% na úplně cokoliv, takže a platí to vlastně na úplně všechno, takže pokud budete chtít, tak tam máte napsaný kód, máte ho rovnou napsaný i dole v popisku videa. A to jsem vám chtěla říct, protože to je speciálně jenom pro vás, kdo jiný to vidět nebude, takže kdo nevidí tohle video, má smůlu. Každopádně, my už jdeme teďka teda balit dvě balíčky. Mám dva balíčky a to jsou balíčky, kde mám tenhle ten krásný kočár, pop. A pak mám balíček, ve kterým jsou dvě Rainbow High, velký panenky, takže to potřebujeme teďka zabalit. A jinak teda, co se týče mých objednávek z bazárku, tak já pokaždé do krabice, já se to vždycky snažím dělat nějakým způsobem speciální, takže přidávám vždycky konfety, dneska jsem vybrala tyhle ty pastelové hvězdičky. Takhle to tam hezky sprinknem, aby kdo to otevře měl speciální den. Přidám tam samolepku, do každé objednávky dávám takhle podepsanou kartu, takže tu tam hodíme a to je všechno. Už mám připravený vytištěný lístečky a můžete vidět, že tady na zásilkovnu se píše rovnou i můj e-shop, což je hrozně cool, ale tohle posíláme tady. Tak, tam hezky přiděláme izolepkou. Vždycky přidávám samolepku mého e-shopu nahoru každého balíčku. Tada, tak. A je to, první balíček je hotov, teď jdu ještě na ten druhý. Prvně tam dám bublinkovou folii. Jako druhý tam přijdou holky. Mějte se krásně. Ať je to hezké. Fotka. Samolepka. Tak poslední cač. Samolepka. A balíček je hotov. V dnešním videu to bude ode mě všechno. Já doufám, že jste rádi nahlídli takhle trošku do zákulisí mého bazárku a mého shopu a tak. A tím pádem já se s vámi rozloučím. Mějte se krásně, nezapomeňte využít slevu pouze pro vás, pro diváky. A vidíme se příště u dalšího videa. A rozhodně, pokud ještě nesledujete kanál Tom a Lea, tak se běžte podívat, protože tam spolu máme super videa a nevydáme sice tak často, ale jsou to skvělý videa. A fakt to stojí za to. Takže běžte mrknout na Tom a Lea a já se vám vidím příště. Ahoj!